Hello, zdraví vás Bozy a já zde u dalšího videa a tentokrát tu máme Tycoon na simulátor Harryho Pottera. Já nevím, ale jsem to dneska s Montym. Čau, Monty. A tohle bude fakt mega, protože když vidíte to, co vidím já, je to každopádně Tycoon Pro 2. To je mega. To předvedu, hele, počkej, no to je super, že je to Tycoon Pro 2, teďka to důležitější. My jsme se jenom tamhle spavnuli v tom, jako tamhle v té trávě a teďka Bozy. WTF? WTF, tam nějaký koule masový tady. Mozartovy koule. Mozartovy koule, no. Mozartovy kuličky. No, my jsme se tady spavili tady takhle v trávě úplně na random a teďka Bozy. Hej, já mám hulku. Já jsem se ještě načítala. Ti jebeny. Tak ty jsi se zbláznil, máš halušky. Alahobora! A teďka se spavnu a teďka se rozlížím a najednou Bozy. Alahobora! Je to prostě úplně super. Každopádně, hele, ty vidíš na pravou stranu, tady vidíš ty keše, ty jsi žlutej a já jsem modrej. Dobře. A tady ty si koupíš tohleto zdarma, tohle zdarma a pak už potion jenom... Mine. Ty krásu, on už se ti dostaví. Hej, tak to jdu rychle, kde to mám já? To mám já. Bude to něco dělat? To musím zmáčknout tady. Počkej, kde to mám já? To nevidím. To asi nemáš možná. WTF, já to musím mít, ne? Ty to podle mě nemáš. Jo, ale mi to nevydělává nic, počkej. Hele, zmáčkni to. Jo, musíš klikat, kam klikej, budem se střídat. Levím, pravím. Počkej, schválně se mi to vydělá. No mé, levím. Mně to nejde, jo, bez té hulky, jo, aha. Tak počkej, klikat, dá mi to prachy nebo nedá? To mi to dá prachy? Pravo nahoře. Dává to. Přibývaj v tom, tam normálně, tady přibývaj. A jo, tak já se to jenom vyberu. A tobě můžu vybrat? Nemůžu, no tak to je dobrý, nice. Jinak je to tak obyčejný Tycoon, že prostě tady si dokupujete různé věci. Hej, tady jsou nové stavky, ne, prostě lol. Mm-hmm. Tak to je mega. Hej, tak to je mega. Myslím, že tady pak najdeme něco, co bude klikat za nás, protože mě to těžce nebaví. Já jdu klikat s tebou. Ok, tak klikej teďka za mě. Ok. Tady poberu cache, to zmizelo. Nestěžuju nice. Si. Hele, peníze. Come here and buy this. Já jdu koupit tady. Já tam mám 5 kilo. Oh, nice. Další, už třetí, já paráda. Já tady můžu něco upgradenout. Nevím, co jsem to upgradil. Tak, hele. Takže, jo. Ty bys mohl tady asi koupit ten broom maker, double broom maker. Tady to si myslím, že bys mohl koupit teďka potom. Jo, tak budu šetřit teďka, okej. Okay. Jo. Hele, máš tam 3 kila, takže za pohodu. Už to jde rychle celkem. Jde to rychle jak nic, už teďka je to v pohodě docela. Hej, jak to tam jede, ne? Dívej se. Oh, tak to si děláš stranka jiná továrna. Ty krása. Jak mačkáš rychle? Ne asi prostě. A to ještě jsem, to bych si třeba mohl zapnout autoklikr, ty krása. Co přesně jak by to cheater, ne, prostě. To jasné. Jsi dostal vagban prostě. Vagban. No taky prostě ten Roblox vagban. Lol. Třeba bych mohl koupit. Já zkusím koupit tohle, já nevím, co to udělá. Jo, že to bude rychleji. Kup tam, jo, máš na to, no, kolik máš peněz? 700, jo, šetřím na tohle. Já můžu koupit tohle. Hele, nice, už na to mám. Hele, už nám to nebude vypadávat vůbec asi. Oh, hele, jak se to staví? To libový. Jak se staví se? Jak se staví se? Hej, nice! Další příjem, kostiček. Jo, to je automaticky, libový. Jo, a tady, jo, já tady budu moc koupit ten Boom Transformer za 2500, tak já budu teďka šetřit, budu skrblíkovat 2500 cashů. Jo, i kamo, ale podle mě ono na to klikání, to klikání jenom na to, pokud by si chtěl jako zrychlit toto, jinak nemusíš už klikat, ono myslím, že ono to začne vyrábět hodně rychle teďka. Mhm, no tak jako můžu, že jo, teoreticky. No, jako je to lepší, no, hele, už tam máš litr, jak to jde, ne? To klikám jenom rukou. Ty nejbankovní účet tady prostě. Ty si fakt vím, kdybych měl ten autoklikr zaplay. Ty krása, to bylo. To on to zkusit nebo ne? A on to asi nemá vliv. Jenom jako zkusit. Zkus to no. Jenom okay, zmizí počkej, prostě ban. Počkej, já to zapnu. Zapni to. To se posadu. Aspoň mám název pro video. Monty je cheater? Jo, vždyť přesně. Jo. Přesně, brachu. Hele, prachy. Tak, hele, nastavíme to a teďka dívej. To si děláš ze mě srandu. Jo, takhle to klikám rukou. No. A takhle tím programem. What the fuck? To si děláš srandu. Počkej, teďka když ten program... Počkej, ty lag tvary, ne? No. Teďka ten program nastavím na nejvyšší rychlost, toho dívej. No, no to má nějaký meze, ale kámo, jde to rychle jako hovado. Dobrý, tak já to zase vypnu. Oh, hej, ty brachy, ne? Hej, bacha, basový koule, Mozartový koule. Lítej. Kde? Bacha, na nás to padá! Ej, co to tady je, tyjo? Ještě nemám 2500 furt. Já mám 1800, tyjo, co mám koupit?
Hele, klidně možná bychom mohli koupit už aspoň jedničkový zdík. Já vám koupím tohle. Oh, kámo. To je libo. Co děláš srovná brána tady, prostě hvězdná brána. To je hvězdná brána, kámo. Jo, hele, jdu tady koupit ten broom transfer. Jiný bradavice tady stavíme. Čum, čum, čum. Co? Teďka, co teďka bude vyhazovat? Koště, vole! Bože, ty jsi ale koště. Jiný ty jsi koště. Já, to bolí. Ty jsi košťák. To je štíplo, tady to štípáš tady na mě. Hele, hele, zdi tady jdu kupovat. No, prosím. Ty. Aha, co? Tak to jsou jiný zdi tohle, no. Hej, počkej tam, kde to jsou kanony, to jsou kanony. Oh, nahoru, pojď, pojď, jdeme tam, jdem tam. Kudy? Tudy, tudy. Ne, tudy. Tudy taky. Jo, oh, mám to tady. Fakt, že jo? Bum. Hej, fakt střílí, to si děláš srandu. To je hustý, to je libovej. Jiný bradavice tady, jenom Hagrida potřebujeme vyrobit. Jde jít ještě nahoru. A tady nahoře máš prostě věž. Opa, hej, kdyby jsme si vyrobili Hagrida, jak se tam asi nevejde do toho pásu, že? Tam asi no, tak nepojede. Tak to se na 100% nevejde. No. Hele, tady pak bude double potion maker. Hele, tak je to jak se mnou, tady to jako očekneme, co tady bude do budoucna, jo? Aha, trošku jsem se postavil. Ty kráso. Ok, očekujeme to, co tady bude do budoucna. No. Hele, ty bys mohl teoreticky koupit, jo, to musím koupit já. 10 000, aha, ok. Za second floor, a to ty máš hned. To je ta podlaha. Jo, to bude druhý ten. Potro, no. Já už tady mám litra zase, vtf. No, to jde rychle už, no. Ale potřebujeme spíše teďka nakupovat ty příjmy. Jakoby přímo ty. Tady musím něco, tady tohle koupím. Jo, potřebuji 2000, potřebuji 2000, aby jsme měli větší tak ten. Tak já budu klikat teďka, pojedu jak drak, jak motorová myš. To se šet aspoň? Jo. Hej, mě to nedá a já si tady koupím ty zdi tady ještě, dívej. Jo, dokup se. Oh, máme to, nice, teď to máme ohraničený, to se cítím bezpečně. Tak tam se zatím nikdo nepřijde, nějakou chvilku, teoreticky. No, se mi spadne na Mozartova koule, máme po tajku. No, jasný, no. Nice, hej, potřebuji 2000, kámo. Potřebuji 2000, zapni ten autoklikr. Ne. Ne, budem podvádět, protože prostě, ej, what the f... Ok, tak jsem vyletěl. Co? Já jsem někam vyletěl úplně a už jsem zpátky na zemi. Jsem jenom mimo takže realitu. Drtím tu myš, ty vole. Ej, už máš 1500 tam skoro. Okej, okay, no. Drť tu myš. Okay, hej, jak to tady jede, ne? Prostě taky odpadky. Lol. Hej, kam to vůbec jede? No to jezdí do toho portálu. No právě, a kam vede ten portál? Do bradavice. A my máme bradavice. To jsou ne, naše bradavice. Ne, my jsme továrna pro bradavice. My jsme takový ten hypermarket prostě. Hej, přesně. Taková tam prostě kam se chodí nakupovat. Prostě příčná ulice. No příčná ulice, přesně. My jsme nejlepší špičkoví dodavatelé pro příčnou ulici. Kasámoška tady. Kam stavku? Novou? Já šetřím na to. Jo, už to můžu koupit, kámo. Čum. Já už vykoupil stavku. To bude rychlý teďka. Oh, nice. Tak co? A tohle? Jede to, nádhera. Jsem to koupil, kámo, vůbec netuším. Hey, vůbec nice. Jsem to koupil, a to je. To jde. Každopádně, teďka jsem nějak vydával escapy spíše, takže jsem se rozhodl, že to budu takhle střídat, jakoby různý ty minihry, protože mi přijde blbost, že bychom furt jako vyčerpali veškerý je tam strašně moc escapeů lidi, vím, že vás baví escapy, ale nemůžou být přece furt escapy. Každopádně, ten Tycoon vás taky bavil, takže máme tady Tycoon, tedy a tenhle je zrovna úplně skvělý. Jinak je to nový, myslím, byl tam napsaný new, takže je to nový, nevím, možná to tam je už 3 roky to new, ale co víš třeba. Ale jako vypadá to skvěle, vypadá to opravdu skvěle a baví nás to. Baví nás, doufám, že to baví i vás. Je to libový. Každopádně, Monty má druhý kanál, takže bych byl moc rád, kdybyste ho tam podpořili odběrem. Děkuji ti, ty jsi tak milej. No, víš co, potom si to vyklopím. Já ti pak zaplatím, no, ty díl, jsem to chtěl říct, až tak milej nejsem. Ale, takže tak, každopádně, je to super tohleto, oh. Počkej, co? Kam to? Ne, ticho, já vím, že ne. Já jsem, takový, trošku jsem se nechal UDS, víš co? Mhm. Ticho, co to je tohle? Hej kámo, tady se staví nějaký Mordor. Ne, aha, to je ty jenom. Ty krásu, co to je? WTF, ono to kadí, to, kostky. Nice. Aha, to jsou jenom bobky, ono tam jela špageta nějaká. Jo, to je jako další broommaker navíc, pohoda. Hej WTF, já přijdu, mám tady další litr, ne, prostě. Lol, já taky už tam mám. Jdu dal, já tam za 3. Broomball. Já mám 3000, nemůžu ti nějak dát ty peníze, asi to nejde, co? Ne, nemůžu sockovat.
Lol. To víš co, tak já jsem tvůj pracovník, ty jsi můj boss, ale abych ti platil ještě. Jo, boss, ne. Ano, tam bylo, že boss a... Boss fight. Ne, tam bylo owner, sorry. Toto vypadá... Oh, kámo, děláš si srandu? Co ne? Já jsem našel tajnou místo, spod sem. Kde? Ty kámo, tady jenom je cancel, pojď sem, tady, tady, za tebou, tady. Oh? Tady jenom je, já tady mám cancel, ty tam máš taky, nebo, jo, máš tam taky cancel, čum, dívej, tady přijdeš, tady vejdeš, máš tady cancel prostě. Jo, taky tam mám, taky tam. Dobrý den, co si dáte? Tady máš, jo, pak žebřík nahoru. No, teď jo, jiný cancel. Jo, pojď. Cancer. Ohu, tady jsou dokonce 4 kanály. Teď ty můžeš ještě nahoru, ještě víš, kámo. Já jsem to říkal, že tam můžeš nahoru do té věže. Oh, ten nice tohle, se mi to mě líbí. Na těch bočních stranách máš dokonce 4 ty kanály. Kámo, ty si to prohlídneš prostě a máš tady hned jako... další prachy prostě. 3000, aha, 4. Takže tam 4000. Lol. No já teďka stejně potřebuji našetřit 10 000 a koupím tam nějaký upgrade. Jo. Nebo spíš to druhý, no dobře, spíš doděláme to první, tady to přízemí a pak uděláme to první patro. Jo, souhlasím. A to je super. Kolik tam mám peněz? Sakra. 5000. Už to jede. No, ještě potřebuji tam, aby tam bylo 7000, že jo, takže ještě chvilku tomu dám. Ještě tady podrtím. Jak to jede, ty košťata, prostě ne, hej. Hej, nemůžeme na něm třeba jet, to by se mi líbilo. To bylo libový. Kam ty tady... stavky jsou jinak drahý. Podrtím myšku. Tak, dobrá, hala. Tak, 7000 a kupuju tady upgrader. Hej, co to je to kos? Se nachází jak tam máš tady. Cash a máš tam kos. Co to je jako? Boom. Monty. To? Co to je jako ten kos? Jak tam máš cash nahoře a máš tam kos prostě? Asi kolik máš kilu? A jo, aha, jo, asi ano. Protože ty máme dva. Nevím, nejsem si jistý, sorry. Nevadí. Nevadí. Vadí? Mi to připomněl. Ale za jedno to chceš ukončit? Já nevím. Tak půl hoďky. A máš teďka kolik? 15 minut. Ok. Tak 25 minut. Mhm. Hej, tak jo, tak kámo, musíme nakupovat, tady ty prachy jedou jak... Kolik tam mám už? Hej, to jde... Další 3000. Kámo, takhle bych chtěl vidět svůj bankovní účet, že se jako prostě na něj díváš a jde to takhle. Jo, to se mi taky líbilo, kámo. Jenže jsem... bohužel český internet banking nefunguje, takže tam máš real time prostě. No, ne, asi přijde ti to do 2 dnů prostě všechno, jo. Při to nejlepším. Taky. To taky. Ach jo. No, to nedej bože, že chytneš víkend. No. Jako bude to lepší, kdyby to přicházelo českou poštou, jako. Oh. My jsme byli na mizině prostě, bys tak bez domovci. Bozi. Poslouchej. No. Řekl bych ti vtip o české poště, ale nejsem si jistý, jestli by ti došel. To je blbec. No jo, tak byl dobrý. No jako, snažil jsem jako, se. Jakože snažil, jo, vymyslel, no, že ne teď. Ale počkej, kámo, já možná s trochou štěstí bych mohl doskočit tamhle nahoru, abych to upgradenul, i když tam nemáme to druhý patro. Počkej, to a půjde. Lol. To... Aha. Kámo, co se stane, když tam upgradenu tam nahoře? I když to nemůžu, i když tam nic není ještě. Dostanem vagbon. Kámo, jo, počkej, já to zkusím, já to potřebuju zkusit úplně. Potřebuju to v mém životě. Ono to bude levitovat, kámo. Kam... Nás tam nedoskočil. Hej, kámo, ono to bude levitovat. Stejně to nemáš prachy, ne? No, mám. Kámo, 11 000 mám. Aha, okej. Okay. Já nevím, co koupit. Kámo, hej, tak nemusíš. To jsi si uvědomil, že já na to mám prachy na to. Hej, kde jsou skory nahoru? Hej, tady žebřík. Tamhle žebřík. Ukaž. Hej, tak ty tam všechno musíš koupit ty, ne já. Nebo něco tady musím koupit, dobře, tak já tady koupím za 5000. Jo, jasné, jsem to spadnul. Okej, okay, to je luxusní tohleto. Bacha, koule, dobrý. Co je dobré? Jiný koule. Jinak tady bychom měli mít jakoby svoje... Proč jsem umřel? Já jsem prošel asi tou tvojí branou. Kámo, tak když tady bychom měli mít ty svoje postavičky, tady takhle, ale on nějak to neukazuje, škoda. Oni to tam týpci třeba mají. Já tady se snažím nakupovat, ale nic se nedělá. Kámo! Shopaholic Monty. Kámo, pojď sem. Jdu, já jsem pomalej. Ty pičo, pojď sem. No. A dělej. Co? A dělej. Víte, co to je za klobouk? Ten klobouk z Harryho Pottera, jak si ho dáš kostky. Na hlavu, ne? A řeknu ale ti.
Počkej, jako co to dělá? Prdeli. Spomne ty tajkosky, tady má být podle mě jako pás, ale on tady tak jako není. Počkej, kámo, víš jak... Zkus tady to koupit. Za 5000 si máš, máš? Já se tady užívám. Jak se tancuje? Jak vytáhl tu hůku. Počkej, já tancuju a střílím, kámo. Já nevím, jak se tancuje. Já tancuju a střílím. Jak se tancuje? Nauč mě to. Neumíš tancovat. Nauč mě to. Na... Nice. Dobrý. Pohoda. Nice, teď nice, už tady jsou pásy, tak už to v pohodě. Běhací. Ej, to je fakt běhací pás, dívej na mě, jedu zhubnout. Jo, jaký jedu. Pohoda. Já jsem před tebou. Dobrý, tohle třeba koupíme, proč ne? To je strašně drahý, tyjo. Každopádně dneska to určitě nestihneme, protože to bychom museli fakt jako, Oh, to by to jako, to no, když se už tady mám 7000. Pokud by to šlo uložit, což já nevím, jestli tycoon jde uložit, tak určitě bychom to mohli pokračovat v tom, za nějaký třeba, nějakou tu stovečku, lajku, bychom mohli jako to nějak, třeba i dát dohromady, že bychom to, i kdybychom to museli třeba zahrát znova v offscreenu, tak za nějakou tu stovečku, nějakých 110 lajků, jako... 111, bozi. 111, ať už je to jako fakt už nějaký krásný číselko. Jasné. Tak bychom mohli dát pokračování, takže určitě bychom byli rádi, byste dali like. Nahozujte a... palce. Přesně tak, přesně tak. Ej, ty krásy. Palečky další. Jsou důležité. Oh, jak to tady prostě jede, mi to připomíná nějaký odpad, já nevím proč. Tf, ty jsi taky odpad. Oh, no to bylo zlý, jo. Tak rovnou to můžeš jako pojmenovat to video továrna na český YouTube, továrna na odpad. To možná nedá větší do toho videa. Komentář od Jatla, vole. Incoming. Počkej, já jsem tady nenakoupil spoustu věcí, lol, aha. Kolik jsem máš debil. Tisíc? Teďka to jsem, mám 23 cashů, ale aha, 23, já tady mám 5000, že jo. To na mě 5000 čekalo. Já jsem tady nenakoupil nějaký upgrade, promiň. Jinak si uvědomuji, že kámo, že my potom můžeme i to. Lol, čum, tady už máme, tady máme další klobouky dva tady. Klobouky. Kloboučníky. Kloboučníky, no. Kloboučníky. Ale nespavnulo se tady jeden upgrader, který se tady měl spavnout. Takže já, to je já bych dodělal tady okay. Ještě tyhle ty dvě. Jo, kup tady ty dvě věci a... Katem to tady. Jo, souhlasím. Takže to ještě nakoupím nějaký to, kolik mám? Počkej, já jdu klikat, vole. Už to jde. Nice, hej, 7000. No, to jede úplně parádně, to jo. Hej, padají velký kostky tady z toho. Kde? No tady tohle, to padají velký kostky. Lol, a jo. Taky jiné kostky z Minecraftu. Lol. Grass bloky, vole, za to padat. Takže, čekaj, kolik mám? Kamo, ještě na závěr bych si koupil nějakou stavku. Jo, to bychom mohli, no. To můžu koupit já. Kamo, já taky můžu. Jo? Jo, já si koupím, kterou můžu. Jo, to není to, to je tvoje. Jo, no to je... Aha. Jo, to můžeš koupit jenom ty, jako. No, říkám, že to můžu koupit jenom já. Ale tak sorry. No, dobrý. Koupi tak ještě, ať ti nastakuju těch 9000, nebo kolik ty potřebuješ? Jo, no, já, no, dobrý. Čekej. Dobrý, no. Jo, mám, dobrý. Nice. Dobře, tak to budeš dělat ten poslední upgrader a koupíme tady stavky, co budu moct. Nice. Boom. Už to je. Libový bráchu. Tak, hele, wind stav. Oh. Holy shit. Ice stav. 3. Dej mi to. Oh. Snow stav. Počkej, what the fuck. Meteor stav. Come lol. Oh, to je jiný ten meteor. Taky jiný ďábel prostě. Vine stav. Jdem do útoku. Jdem to testnout ven. Jdem to testnout. Tady umřeš. Jo, yeah, sakra. Jak to, že umřu? Protože to je moje brána. Aha. Oni tam totiž taky nemůžou projít, že jo? Jo, počkej. Ono to nestřílí. Pobrat ty stavky. Ono to nestřílí, kámo. Ukaž, ty s tím neumíš, počkej, kámo. To jsou ty meteority, to jsou ty Mozartovy koule, aha, lol. Ukaž. To jsou ty Mozartovy koule. Čím to střílíš, levo? Jo. Levím, no. Jdem jim to zbourat. Jdem tady to dělá tohle? Pšum. Trafal jsem tě. Pšum. Já prostě jenom klikám. Hej, mi to zabíjí, ale počkej, bacha. Reloaduju sakra dlouho. Lol. Pšum. No nic, dámy a pánové, my moc děkujeme, že jste hledli tohle to, video. Prostě zeď, já jsem Donald Trump. No dobré, abych to tady chtěl ukončit. Já jsem Donald Trump. Můžem.
Končíme, dobře. Ok, tak s Donaldem se tady s vámi loučíme. My doufám, aby se vám video líbilo. Pojďte se do popisku, dejte Montyho kanál, určitě tam zanechte odběr. Dáme těch 111 lajků a i kdybychom to museli udělat znova, tak to uděláme, ještě jeden druhý díl a prostě to dokončíme, zkusíme to dokončit, našetříme si prachy, jenom to dokoupíme třeba. My moc děkujeme a u dalšího videa. Čau, čau. Čus.